Ahoj, jmenuji se Tomáš a rád bych vám představil hru, kterou oživíte konverzace se svými kamarády a se svými známými. Už se vám jistě stalo, že jste spolu mluvili jen o práci, politice, o počasí a jakmile byla všechna tato tradiční témata vyčerpána, nastalo trapné ticho. A právě v takovéto chvíli se vám budou hodit témata. Témata jsou kartičky rozdělené do 5 kategorií. Jsou to otázky obecné, filozofické, rodinné, otázky na rande a i na párty. Jednoduše si zvolíte kategorii, která se vám v dané chvíli nejvíce hodí, vyberete otázku a tím rozproudíte konverzaci, do které se rádo zapojí více lidí. Otázky vám odkryjí názory ostatních a po skončení si budete bližší než dříve. Pokud se vám tento nápad líbí, můžete ho finančně podpořit. Zbývá ještě dodělat grafický design, realizaci první edice a její propagaci. Předem díky!